Ahoj z dalšího hajku. Dneska navštívím dvě oblasti. Tak, kde se nacházím právě teďka, tak jsou Bílé Karpaty, ale asi po nějakých 15 kilometrech přejdu lesem a přejdu do oblasti Vizovických vrchů. V Bílých Karpatech jsem už po několikrát, mám to tady hrozně rád. Bílé Karpaty jsou fakt nádherná oblast. A nicméně ve Vizovických vrších jsem nebyl ještě nikdy, tak se moc těším, protože už cestou jsem z lesa viděl výhledy na ty kopce, kam mířím a vypadalo to opravdu nádherně. Před sebou mám dneska nějakých 32 km. A výškově to bude taky celkem výživný, někde kolem 900 000 výškových metrů, takže se na to moc těším. A táhnu sebou docela dost vody, dneska má být 30 stupňů, a tak mi to snad vydrží, snad mi někde v kopcích nedojde. A uvidíme, co bude dál, tak jdeme na to. Tohle je přesně to, co na oblastech, jako jsou Bílé Karpaty, nebo třeba Drhánská vrchovina, nebo Žďárské vrchy, tak strašně moc miluju. Tyhle ty nekoneční louky s lesama, jak se to vlní krásně, do toho ta modrá obloha, to je prostě nádherný. Nevím, jak to máte vy, ale já kdykoliv z lesa vylezu a tohle to uvidím, tak se prostě začnu spontánně usmívat. A to je mimochodem jeden z důvodů, proč na tyhle ty hajky chodím a proč mi to dělá tak dobře. Část hajku je za mnou, oblast Bílých Karpat znamená pouštím a scházím dolů do jedné výsky a za chviličku začnu stoupat zpátky na Vizovické vrchy. Tak jsem se vydrápal tamhle z toho kopce za mnou na tenhle kopec, na kterým jsem teď. A za mnou jsou Bílé Karpaty. A teď už jsem na Vizovické vrchovině. No je chvilku popolední, slunko je vysoko, pěkně pálí, byla to docela dřina, ale už jenom kousek a jsem zpátky v lese. Dokonce mi zbývá pár posledních kilometrů, takže rychlý zhrnutí. Teď už je to jenom z kopce. Dneska to slunko mi dávalo pořádně zabrat. Je teda vedro jak svině, takže to ze mě vytáhlo poslední kousky energie. A musím říct, že kdybych nesešel na zelenou, kde je studánka, a takhle tam studená pramenitá voda, tak by se mi teď šlo o hodně hůř. Vody jsem měl dost, ale byla teplá ta studená voda
mi hodně, hodně pomohla. No, Vizovický kopečky a Bílé Karpaty jsou prostě krásný. Na tomhle tom hajku není nic moc k vidění, pokud čekáte nějaké výhledy, památky a tak dále. Je to prostě jenom nádherný les. A cesty přes ten les. Takže pokud máte rádi právě tohle, tak se určitě vyražte. Já jsem si tam moc užil. Je tady opravdu krásně klid. Nejvíc jsem tady potkával cyklistů. Chodce skoro žádný, takže je tady opravdu pohoda. Mějte se hezky a vidíme se u dalšího hajku. Ahoj.